Vzpomeňte si na Marii z Betany. A když byl v Betánii v domě Šimona malomocného, když seděl u stolu, přišla žena s alabastrovou krabičkou s velmi vzácnou nardovou mastí. Rozbila krabici a vylila mu ji na hlavu. Byli pak někteří, kteříž byli rozhořčeni v sobě a řekli, proč se to mrhání mastí stalo. Neboť mohl být prodán za více než 300 pencí a rozdán chudým. A reptali proti ní, i řekl Ježíš, nechte ji, proč ji trápíš. Udělala na mě dobrou práci, nebo chudé máte vždy sebou, a kdykoliv budete chtít, čiňte jim dobře, ale mne vždy nemáte. Udělala, co mohla, přišla napřed, aby pomazala mé tělo k pohřbu. Amen, pravím vám, kdekoliv bude kázáno toto evangelium po celém světě, bude se také mluvit o tom, co učinila, na památku její. Marek 14:3-9. Uzly Ježíš Kristus šetří. A porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchů. Matouš 1:21. Neboť Bůh tak miloval svět, že svého jednorozeného syna dal, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul. Ale měl život věčný. Jan 3:16. Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jan 14:6. V nikom jiném není spásy, neboť není pod nebem jiného jména daného lidem, v němž bychom měli být spaseni. Skutky 4:12. Neboť já jsem vám vydal především to, co jsem také přijal. Že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, a že byl pohřben a že třetího dne vstal z mrtvých podle písem, 1. Korintanům s kroužkem M15:3-4. V němž máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů. Podle bohatství jeho milosti, Efezanům s kroužkem M1:7. Jsou čtyři pravdy, které musíme plně pochopit, první Bůh tě moc miluje. Chce, abyste s ním měli věčný život vé nebi, neboť Bůh tak miloval svět, že svého jednorozeného syna dal, aby žádný. Kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jan 3:16. Chce, abyste s ním žila houjenismysleni život. Zloděj nepřichází, leč proto, aby kradl, zabíjel a hubil. Já jsem přišel, aby měli život. A aby ho měli hojněji. Jan 10:10. Přesto mu mnoho lidí neprožívají život a nejsou jistí, zda mají život věčný, protože 2. Člověk je od přírody hříšný, proto je oddělený od Boha. Všichni zhříšili, neboť všichni zhřešili a chybí jim Boží sláva, hřímu s kroužkem M3:23. Neboť kořenem všeho zla je láska k penězům. 1. Timoteovi 6:10. Mzda za hřích je smrt. Neboť odplatou za hřích je smrt. Šímu s kroužkem M6:23. Bible určuje dva typy smrti, fyzická smrt. A jak je určeno lidem jednou zemřít, ale potom bude soud, Židům 9:27. Duchovní smrt nebo věčné oddělení od Boha v pekle, ale bojácní a nevěřící, ohavní, vrazi, smilníci,
Čarodějové, modláři a všichni láři budou mít svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je druhá smrt. Jevení 21:8. Kud je člověk pro své hříchy oddělený od Boha? Jaké je řešení tohoto problému? Často si myslíme, že řešení jsou náboženství, dobré skutky a dobré služby. Ale od Boha je jen jedno řešení. 3. Ježíš Kristus je jediná cesta do nebe. Toto je Boží prohlášení. Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jan 14:6. A naše hříchy zaplatil plný trest. Neboť i Kristus jednou trpěl za hříchy, spravedlivý za nespravedlivé, aby nás přivedl k Bohu, byl usmrcen v těle, ale oživen duchem. 1. Trův 3:18. V němž máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů, podle bohatství jeho milosti, EFEZANU:M1:7. Má slib věčného života. Kdo věří v syna, má život věčný, a kdo nevěří synu, neuzří života. Ale hněv boží na něm zůstává. Jan 3:36. Neboť mzdou hříchu je smrt, ale darem božím je život věčný skrze Ježíše Krista, našeho pána. SIMU:M6:23. Tvrtý potřebujeme věřit ve Ježíše Krista, abychom byli SPASENI. Naše spasení je díky milosti Boží prostřednictvím víry ve Ježíše Krista. Nebo milostí jste spaseni skrze víru, a to ne z vás samých. Je to dar Boží, ne ze skutků, aby se někdo nechlubil. Efezanům 2:8-9. Neboť kdokoliv bude vzývat jméno Páně, bude spasen. SIMU:M10:13. Modlitba HSIŠNIKA MODLITE se toto s vírou, Pane JEŽIŠI, moc ti děkuji, že mě miluješ. Přiznám se, že jsem HSIŠNIAŽADAM vás o odpuštění. Děkuji vám za vaši smrt na kříži, pohřbení a vzkříšení, abyste zaplatili za všechny mé hříchy. DU:VE:ŠUJE:ITI jako svému PANUASPASITELI. PŠIJEIMAM tvůj dar věčného života AODEVZDAVAM vám svůj život. POMOZTE 1001 POSLUCHAT všechny vaše příkazy a být ze vašich pohledů příjemný. AMEN. Pud jste DU:VESHOVALIV Ježíše Krista, stalo se vám následující. Nyní máte věčný život s Bohem. Toto je vůle toho, který mě poslal, aby každý, kdo vidí syna a věří v něho, měl život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Jan 6:40. Všechny vaše hříchy byly ZAPLACENIAODPUSTSHNI. Minulost, současnost, budoucnost. Ale tento muž poté, co přinesl jednu oběť za hříchy na věky, usedl po pravici Boží, Židům 10:12. To nové stvoření ve pohledu Božích. Je to začátek vašeho nového života. Je-li tedy někdo v Kristu, je novým stvořením, staré věci pominuly,
Hle, všechny věci jsou nové. 2. K O R I N T A N U s kroužkem M517. Stali jste se Božím dítětem. Těm však, kteří ho přijali, dal moc stát se Božími syny, těm, kdo věří v jeho jméno, Jan 1:12. Dobré skutky nejsou způsobem, který nás být zachráněn, ale důkazem nebo ovocem naše SPASI, neboť jsme jeho dílo, stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem ustanovil, abychom v nich chodili. Efezanům 2:10. Bůh ti žet EHNEJ.